Dobrý deň. V tomto videu sa poďme pozrieť na hlavnú službu G Suite pre vzdelávanie, a to je Google Učebňa. Je to služba, kde vyučujúci môže vytvárať a spravovať kurzy, úlohy a zároveň hodnotiť. Žáci pak mohou sledovať práci v kurzu a materiály, zdieľať zdroje a spolupracovať. Po odevzdání úkolu dostanou spätnú vazbu a hodnocení. Zákonní zástupci mohou dostávať e-mailový souhrn o práci svých detí. Ukážeme si, ako učebňu založiť, pridať vyučujúcich a žiakov a zároveň ako pracovať s úlohami. Pokud ještě nemáte nastaveno dvoufázové ověřování při přihlašování do vašeho účtu, doporučujeme nastavení provést. Dvoufázové ověření jak pomocí hesla, tak pomocí telefonu nebo i USB klíče zásadně zvyšuje zabezpečení účtu. Doporučujeme, aby si všichni uživatelé vaší školy dvoufázové ověřování nastavili. Více informací, jak a proč ho nastavit, najdete v linku pod videem. Pokud ho chcete nastavit nyní, klikněte na Začínáme a řiďte se pokyny průvodce. Aby vaši učitelé mohli tvořit virtuální učebny v Google Učebně, potřebují na to oprávnění od administrátora. Otevřete si webový prohlížeč, doporučujeme Google Chrome a jděte na tuto adresu. Najdete je i dole v popisu videa. Přihlašte se administrátorským účtem. Klikněte na Skupiny. Klikněte na skupinu Uživatelé ve službě Učebna. Klikněte na Přidat členy. Klikněte na žluté plus pro přidání členů. Přidejte členy do skupiny. Členy skupiny mohou být jednotliví uživatelé nebo i jiné skupiny. Klikněte na Přidat do skupiny. Členové, které jste právě přidali do skupiny, mohou vytvářet virtuální třídy. Členy můžete v budoucnu libovolně přidávat i odebírat. Všichni členové skupiny Učitelé ve službě Učebna se nyní mohou přihlásit a tvořit virtuální třídy. Pro vytvoření třídy jděte na adresu. Najdete ji i dole v popisu videa. Pokud již nejste přihlášeni, přihlašte se svým školním účtem a klikněte na Classroom. Klikněte na plus a vyberte Vytvořit kurz. Zvolte název a prozatím ignorujte ostatní pole. Jsou volitelná. Klikněte na Lidé. Pro přidání dalšího učitele klikněte na ikonku Pozvat učitele. Vyberte učitele jednotlivě nebo můžete přidat celou skupinu. Pro přidání žáků klikněte na ikonku Pozvat studenty. Vyberte žáky jednotlivě nebo můžete přidat celou skupinu. Pro přidání obsahu do třídy vyberte Práce v kurzu. Pro přidání obecného tématu studia pro daný předmět vyberte Vytvořit a potom Téma. Zvolte název tématu a stiskněte Přidat. Pořadí témat můžete měnit tažením. Studijní materiál vytvoříte kliknutím na Vytvořit a poté Materiál. Pojmenujte materiál. Můžete vložit detailnější popis. Přílohy pro studijní materiál můžete vložit z několika zdrojů. Kliknutím na Přidat, pokud materiál už máte připravený, jinak klikněte na Vytvořit. Zvolte téma, pro který je materiál určený. Materiál můžete zveřejnit ihned nebo ve vámi vybraný čas. Obdobně můžete vytvořit ostatní typy obsahu, jako úlohy, testy, kvízy. Pro komunikaci všech ve třídě slouží záložka Stream. Jsou zde vidět příspěvky od učitelů a také oznámení o publikování nových materiálů ve třídě a příspěvky ostatních žáků. Teraz je už všechno připravené pro to, abyste začali so vzdělanou výučbou. G Suite pro vzdělávání však ponúka mnoho dalších služeb. A více dozvíte v linku pod videem.